smrti. A náš dnešní koncert bude za chvíli končit. A ještě. Ale bych to zdramatizoval ještě o něco víc. Zdramatizuj. Ten koncert dnešní vlastně může být taky poslední. A že nebo končí koncert, ale vůbec budou končit další koncerty, tím je to dramatičtější. Cítíte to napětí? Dobrý už? A jo, tak budeme asi ke srandě. Na závěr si zaspíváme všichni společně na rozloučenou písničku, kterou jistě znáte si mateřství z mateřských škol. Začíná to zhruba tak, kdo nechytí začátek, chytne se později. Tak. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním. Thank you.